V neděli odpoledne bylo v Kunovicích před radnicí pěkně živo. Zdejší sbor dobrovolných hasičů tady totiž pozval veřejnost ke společné oslavě velké novinky, která se pomalu zabydluje ve zdejších garážích. Jde o novou velkoobjemovou cisternu za 8 milionů korun, na kterou přispěl stát, Zlínský kraj, ale také město Kunovice. Zasahuje vozidlo, akorát, že to má větší množství vody. My máme v tomto vozidle starém jenom 4 kubíky vody a toto má 9 kubíků vody, takže tam to vody, kterou potřebujeme k zásahu, když někde daleko jedete, tak aspoň není dostupná voda, tak je to lepší. Požární vozidlo jsme našim příslušníkům vlastně JPO dvojky dali jako takový dárek k 15. výročí a za to jejich práci obětavou, kterou pro nás vykonávají. Ať už je to při všech kulturních, sportovních, společenských akcích, ale opravdu i při těch horších, jako jsou povodně a požáry. Na představení nového vozu přijali pozvání zástupci krajského i uherskohradického profesionálního sboru, hejtman Jiří Čunek nebo také dobrovolní hasiči z širokého okolí, kteří u radnice vystavili svou techniku pro zvědavé publikum. Největší zájem byl ale samozřejmě o nové vozidlo, které svou velikostí všechna přítomná auta snadno předčilo. Veřejnosti se tady předvedly i děti z kunovického hasičského kroužku, které už zvládají disciplínu požárního útoku.